Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí velice úspěšná závodnice v body fitness i ženském fyzik Mariana Polovičová. Mariana, gratuluju, jak se cítíš po soutěži? Ďakujem, som nesmírně šťastná, že se mi to podarilo a som maximálně spokojná s výsledkom. Mistrovství Slovenska není tvojí první letošní soutěží, kde jsi závodila ještě letos? Tak tuto sezónu jsem začala na mezinárodní soutěži v Nafplio v Grécku, na Santochovom pohári. No a tam jsem skončila body fitnessky ženy druhé místo a masterky třetí místo. Spokojnost těž. Plánuješ ještě další soutěže letos? Máme v pláně ještě na mistrovství Evropy spolu s mojím manželem Borisem. Chceme zkusit páry. No a možno ještě zkusíme nějaký Diamond Cup v Ostravě alebo někde. Ty máš tu nejlepší podporu, protože tvou podporou je manžel, který sportu rozumí, jaké to je žít v domácnosti s někým, kdo sdílí společnou vášeň s tebou. No, momentálně je to výborné, protože sdíláme všetko. Od stravy, tréninkov, starostlivosti o děti, dělíme si to a jde nám to perfektně. Keď jsme to nerobili spolu, že já jsem v podstatě se starala o domácnost a o jeho přípravu, tak bylo to jiné jako teraz. Teraz je to lepší. Jak zvládáte takový ty předsoutěžní nálady, když už je cukru málo, tvrdý tréninky, máte toho dost, jak to doma zvládáte? Přiznám se, že jsou těžké chvíle, určitě, jako v každém partnerském vztahu, ale vždy to víme rozchodit a víme se vzájemně podporovat, protože se víme pochopit. Jak vás podporují děti? Vnímají vůbec tady ten váš sport? Stále hovoria, že nás budú možno napredovať tým istým smerom, takže čo sa týka stravy, idú s nami, tak je to veľmi pozitívne aj v tej rodine. A oba by ste je podporovali v tom? Určite áno. Když se koukneme do budoucnosti i na podzim, budeš absolvovat i tady tu sezónu, nebo po jarní části si dáš pauzičku? Dám si pauzičku, určitě ano. Jak těžké je pro závodnici tvého kalibru dokázat se připravit na několik závodů během jedné sezóny a bylo by vůbec možné absolvovat tu další sezónu bez toho, aby to ublížilo tvému tělu? Nechcela bych to už riskovat, určitě ne, takže své tělo si treba vážit a treba mu dát oddychnout, vydýchnout, samozřejmě. Dobře, děkuju za rozhovor, ještě jednou gratuluju a ať se daří v budoucnu. Děkujeme velmi pěkně.